Takže čaute lidi, vítám vás u dalšího videa z Robloxu. Tentokrát jsme tady z nějaké hry, kde si máme stavit svoji armádu. Zatím jsem si jenom tak, abych to odzkoušel, jsem si tady postavil cestu, tady nějakou čerpací stanici a tohle, protože to byla zdarma a najednou jsem omylem něco koupil. Tady mám bojovníka, který bojuje a pokusíme se nějak to nějak dneska vylepšit, a pokud by se vám tahle série líbila, nezapomeňte ji podpořit lajkem, abych věděl, že se vám líbí. Tak tohle bylo asi ta nejzbytečnější koupě. Koupím tady dalšího šermíře a na dalšího nemám peníze, tak se odemču lučešníky a jednoho rovnou koupím. Já jsem se díval už na nějaký videa a viděl jsem, že potom to tady může být extrémně drahý. Ale tím extrémně myslím extrémně. A za 1000 si tady koupím kamennou zeď. Zatím to dáváme. Jo, tak já si tady koupím stáj. Nevím, čemu je, ale můžu si koupit koně, nice, ale to nevyužiju ještě hodně dlouho. Takže jsem se odemknul. Jsem si ten styl přečíst. Tak zkoupím aspoň dalšího šermíře a na posledního nemám prachy. Spalnul si nějaký ultimátní noob nebo co? Tak teďka jsem si tady přečetl, co můžu dělat. A hele, já taky můžu umírat. Tak já zabiju ty... tak nezabiju ty mini nuby. Nevadí. Tak koupím posledního šermíře. Mám 1000, tak já už koupím tu kamennou zeď. Ta není špatná, velká. To tady můžu... Nemůžu to zavřít. Zavřít bránu, ale... To je divný. Odemknout kouzelníky. Nic. Další lučešník a další. Tak já tady ještě koupím. Jo, a tady se může, myslím, koupit něco ultimátního. Někde ultimátní. Co je tohle? Koupit pes? K čemu je pes? Krabice pomocí nástrojů pro uchopení. Zvedněte krabice a vložte ji do pece. Normální krabice 100 mincí, zlatá krabice 5000 mincí, legendární krabice, to je 10 000 mincí. Zlatá krabice, beru. Tak budu brát tady ty normální krabice, když tady nejsou jiný. Budu doufat, že získám tu legendární, pro 10 000 by se mi hodilo. Tohle neměl ani na tom videu, to musí být nějaký nový. Já tady nechám nabíhat krabice a zatím půjdu jinam. Tak já si tady koupím plot, zase nevím k čemu. Koupit runový kámen. Ruinový. Wow, k čemu nám to... To je fakt zbytečný. Dejte mi chviličku.
No nic tak. Pokud by se vám to líbilo, zanechte like. Ježiš, koupit plot? Tak beru plot. Štítaře, tako. A na druhýho nemám prachy. Viděl jsem, že tady je potom i nějaký obr, jo, a tady potom, na tom ostrůvku, tak tam si je budu moct vylepšovat. Koupit most, koupit hradby. Na hradby nemám, ale to nevadí. Vylepšil jsem si kouzelníky. Štítař, kouzel, účešník, šermíř. A rytíř. Já si tady koupím šermíře a našetřím si na pár upgradeů. Odemknout obra. Jo. Tady je za 10 000 obra. Tak doufám, že tam bude legendární krabice, abych ji tam jen tak hodila. Prostě mám 10 000. Je tady? Nevidím ani zlatou. A já jsem to seklo. Jak jsem to... Dobrý, už se to neseká. Tak já vezmu zase krabici a jdu makat. Za mě tady může být omezený počet krabic, takže proto se mi nespawnovaly. Jo, máme. Promiňte lidi za to, že se mi to seká, nemám dvakrát nejvýkonnější počítač. Já se jdu kouknout, jak makají. Koupit terče. Tak koupím terče, nevím, čemu by to je, ale koupil jsem je. Jestli na nich jakože můžu skákat, nebo já nevím. A nejdu ani zavřít hradby. Jezdeckého koně. Tak už jednoho koupím. A pojede na něm jako někdo, nebo... Jsem ho koupil jen tak pro srandu. Takže jsem ho koupil jako jen tak pro srandu. A zase se mi to seklo. Zase někdo. Tak beru druhého koně. Brána vlastníka. Páka brány vlastníka. Nechápu, k čemu je páka, když to můžu otevírat a zavírat i bez páky. To je stupidní. Hele, máme tady sběrače, tak jsem koupil. Ne. Aha, tak já myslel, že můžu spadnout do vody a to mě třeba zabije, nebo já nevím. Jsem si nemusel kupovat ten most. Já si tady vylepším šermíře. A ještě jednou. Mají úroveň 3. A já si teďka našetřím na toho obra. Nevím, co mám to uchopit, ale dobrá. A mám meč. Tak já jdu bojovat. Tak to umím chvatit teda. Chvaty. To po tobě, wača. Je kouzelník. Tady používají toho koně, konečně. Žlutá a já jsem zelená. A to já nechci. Kdo je žlutá? A to nevím, kdo je. A tohle je červená, takže tam to je žlutá. Bez komentáře. Au. Ty chceš dostat nakládačku, jo? Chcete nakládačku, hoši? Ne, pomoc.
Pomoc. Já si vypnu boj a budu mít teprve 4000, tak jdu ještě chvilku na bedny. To je tak nejvýdělečnější, co můžu udělat. Tyrana. Koupit tyrana. 25 000. Já jsem si říkal 2500, nějak levný. Já vlastně můžu teoreticky stát jenom tady a klikat na ty bedny a potom vždycky mimo. Aha, tak takhle si můžu vydělávat teda. Nebo... Já nevím, na mě je to moc snadné. Koupit barely? Proč prostě? K čemu mi to je? Já to nechápu. Já si tady koupím tu bránu páku vlastnítka. Ups, to jsem nechtěl. Tak, kdybych neutrácel, tak na toho obra už mám. Já jsem koupil tohle, o tom ani nevím. Takže vím o tomhle. Ale nevím o tomhle. Tak prosím, já už chci toho obra. Hele, a tady jsou nějaký rebirdy. Ne, díky. Ovládání, jo, díky. Počkej, Cčka mi útok. Pozici nasledujte. F. Dal jsem F. F. Takže to nefunguje. Ne, boss, a? Ne, au. Začnu ze zadu. Ne. Kam to klikám? Nějak moc skillů. Tak to nevím, jestli překonáme. Snad to někdy dáme. Ale já už mám toho obra, tak si ho jdu koupit. Si vypnu boj. Tak. A... konečně budu mít obra. Juhu, mám obra a ten má velký dům. A nikdo v něm není. Halo? A? Hele, obr. Tak půjdeme s obrem do boje. Promiňte za to, že mi furt vypadává řeč. Nejsem v tom dobrý. Můžu vyskočit. To je jedno. A jakože nechceš jít třeba do boje? Nebo jakože jak? No, a proč vy mě následujete? Já nemám napsáno následujte mě. Ježišmar, ty chvaty. Útok. Já nechci, abyste mě následovali. Ale já nechci, abyste mě následovali. Útok. A proč mě následují? No a... furt mě následují.
A jsem jakože půjdou. Mně se byla myš. Tak já si jdem na nabíječku a u toho budu hrát. Špatná. Takže chviličku, prosím. Nebude trvat, než ji najdu. Ne, tak nebude, už ji mám. Tak. Už to jenom dám do zásuvky. Tak. Mám to. Můžu hrát. Ale já nechci, abyste za mnou chodili prostě. Kolikrát vám to mám říct? Ale ty jsi fakt neschopnej. Ale já nechci, abyste mě následovali. Útok. A vy? Útok. No. Ježišmarja, a i ty šermíři, útok. A zase se mi to začalo sekat. No nic, tak. Už mám hezkou páku. To je hezká. No tak. Klonům pomůžu. Já si ten boj vypnu. Jak se mi to začalo sekat. Tak já se tady vylepším. Už třeba i teďka ty ceny. Vylepšit šermíře. Kámo, za skoro 2000, 1750. To jednou vylepším a 2000 za vylepšení. Hrozný ty ceny. Ale já jdu ještě zatím dál. Ale je tady toho ještě extrémně, jakože extrémně hodně. Ježišmarja, můžete za mnou přestat chodit? To má jako kliknout na jednoho každýho. Abyste za mnou přestali chodit. Já tady nechci. Ovládání F. Já nechci F. Útok. Tak. Tak tohle jsou ti dva největší blbce. Ale už jsme zabili 203 lidí. No, NPCček. Naštvaných NPCček. Já si vypnu boj. A asi tady chvilku budu stát a to. Uchopit jsem neměl furt. Já si říkal, proč to nejde brát. A brát to nejde tak či tak. Mě to nějak se... Ne? Aha, tak se mě to sekl, fakt. Já si to vypnu a jdu sem. A pokud se vám líbí moje papučky, zanechte prosím odběr. Jsou fakt hezký. Co tady máme dál? Kamenná zadní stěna nepotřebuje. I když 1000 beru. A tady prostě můžu jen tak spadnout do vejdu nebo koupit ostrovní most. Aha. Koupit ostrov 7000. Tak na to se našetřím. Je to 7000, ne? Jo. Ježišmarja, to jsem tak zase klikl. Ne, sekl. Dobrý. Koupit vylepšovátor rytíře. Vylepšovátor obra. Já si myslím, že bychom... Ježmara. Ultimate noob.
A nemůžu si jakože někde koupit třeba luk, nebo jak? Já chci luk. Koupit katapult za 30 000. Koupit co? Tam je nějaký divný... Co? To jsem nestihl přečíst. Koupit kanon 25 000. A druhá strana. Tam nic není, to bychom se zničili stáj. A tady taky nic není. Ale já chci luk prostě. No nic lidi, já si myslím, že by to pro tohle video bylo všechno. Vybral jsem si takovéhle panství. Doufám, že se vám tohle video líbilo. Nezapomeňte to podpořit lajkem a odběrem a zvonečkem. A zatím čau.